Čau, jest lidi, zdravím vás při mém prvním videu. Tohle video je jenom takové uvítání a doufám, že bych mohl být aspoň trošinku dobrý youtuber. A ještě k tomu začátku bych chtěl říct, že budu nejdřív natáčet ty vlogy, ať potom budu začínat ty hry a tak dál. No, budu asi natáčet Euro Truck Simulator 2, Mafia 2 a GTA San Andreas, to bude určitě jako první něco z toho. To mi napíšete do komentářů, co by se vám líbilo. Jo, a k tomu GTA San Andreas, to nebudou mise, ale budou jenom prostě takové blbosti, budu krást auta, tak. No, a to by asi bylo všechno pro tento první vlog. Napište do komentářů, jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, a jestli se vám tohle video nelíbilo, dejte dislike. No, to by bylo ode mě všechno, dámy a pánové, takže čaues.